Pane, nějak trenér. Se zeptáte? Jasně, zeptám se, pane trenér. Blahopřeji k vítězství samozřejmě. Děkuji, děkuji. A co bylo na vaší hře výborný, co bylo horší, co bylo špatný? Výborný pro nás výsledek určitě. Hra se nám určitě zlepšila po nějakých 20 minutách, kde se mi to teda určitě nelíbilo. To tam byly jako negativa v tom zápase. Než my jsme se srovnali do nějakého napadání i do té intenzity hry, pomohl nám určitě první gól, takovej šťastný. Pak samozřejmě za 2-3 minuty dostaneme, což by se nám stávat nemělo, ale myslím, že to vůbec jakoby celému tomu zápasu pomohlo, že se to trošku jakoby odšpuntovalo. My jsme jakoby začali hrát sympatický na soupeři, musím říct určitě, jako, že chtějí hrát za každý okolnosti, v každých situacích, někdy i jakoby těžkých, že chtějí hrát fotbal. Za což my jsme je jakoby potrestali, se dá říct, a říkám, s výsledkem 4 góly doma hezkých, musíme být spokojený. A někoho byste vyzvednul z mužstva? Nemám rád, jakože bych vyzvedával jednotlivce většinou, nebo ne, vždycky budu říkat, že to je zásluha celého týmu. Dá gól samozřejmě, ty, co dávají góly, dneska Pavel Dořák, tak je samozřejmě nejvíc vidět, ale je zatím prostě práce týmu, kterou on vlastně zúročil, takže fajn, že ty, co jsme góly dali, že to jakoby proměnili, dokázali jsme ty šanci proměnit, ale je to zásluha samozřejmě celého týmu. Bičov vás se něčím překvapilo proti podzimu? No, nemyslím si, že by nás překvapili, možná tou trojkou vzadu, že to hráli na 3, než jsme, říkám, těch prvních 20 minut, než jsme se s tím srovnali, tak nám to jakoby trvalo, ale mladý běhavý mančaft, tak to se dá jakoby předpokládat, co bude následovat. Dobrý, děkuji, ať se daří. Taky děkuji.